A teď se živě podíváme do Karlových Varů. Nejen herecké celebrity tam sleduje kolegyně z našeho nového portálu Prask TV Veronika Sasková. Veroniko, jak to tam vypadá? Koho zajímavého si dnes potkala? Hezký den, my pro vás nepřetržitě sledujeme dění na 47. Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech. Před malou chvílí proběhla autogramiáda na Mlýnské kolonádě úspěšné herečky Kláry Isové. Mimo fanoušků, kterých bylo opravdu mnoho, jsem potkala také člena kapely Monkey Business, zpěváka Matěje Ruperta. Matěj, co vás přivedlo právě na filmový festival? Dobrý den, zdravíme z Karlových Varů. Mě jsem přivedla láska k filmu, takže jsem samozřejmě jako každý správný festivalový host zatím neviděl ani jeden film. A hrajeme tady v podstatě každý večer hostům v Bechersbaru přímo na pozvání pana prezidenta a výkonného prezidenta Krištofa Muchy. A máme to tady velice rádi už druhý rok. Sem takhle jezdíme a je krásná atmosféra, krásný počasí ten rok vyšlo. I když já teda osobně dávám přednost tomu počasí, co je dneska, když je trošku chladnějc a pod mrakem. Co krásné ženy na místních večírkách? Tak samozřejmě ke Karlovým Varům patří silné vozy a krásné ženy, tak je to krásný, ale já jsem zadanej, takže... Krásné ženy neodmyslitelně patří ke Karlovým Varům a k filmovému festivalu. A právě o nich bude reportáž v hlavních televizních novinách. Ode mě pro tuto chvíli vše, pro televizi Nova Veronika Sasková.